Fotbal má v Mimoni mnoholetou tradici. A nejedna fotbalová hvězda vyšla z malého městečka na severu Čech. 80. leté výročí slavili fotbalisté i příznivci tohoto sportu 19. a 20. června. Fotbal v Mimoni slaví 80 let. Pojďme se trochu podívat na jeho historii. Tak nevím, jestli jsem povolaný mluvit o historii Mimoňské Kopané, ale zkusím to. Dnešního dne slavíme 80. výročí od založení českého fotbalu v Mimoni, takže v roce 35 zakládala jistá česká menšina Mimoni fotbal. Co vím, tak první hřiště vznikala někde v oblasti současných vojenských lesů, pak se v poválečném čase, poválečné době fotbalová hřiště přemisťovala na současné sídliště Podralském, horní sídliště Podralské, tam, kde dnes stojí paneláky a věžáky. A někdy teď nevím, jestli v 70. 80. letech se hřiště přemístilo do současného areálu na Letné v Mimoni. Vyletly z Mimoně nějaké fotbalové hvězdy? No, myslím si, že hvězd tu skutečně bylo hodně, ale nevím, jestli je vhodné jmenovat, pokusím se. Mezi takové nejslavnější fotbalové jména, která se objevila v Mimoni, byl například trenér pan Havránek, který to na trenérské úrovni dotáhl až na úroveň československé reprezentace. A u hráčů je to těžké, teď když někoho budu jmenovat, tak určitě se někoho dotknu, že jsem na něj zapomněl, ale zmíním třeba výborného fotbalistu, který bohužel už není mezi námi, pana Slejšku. Ze současně žijících vznikala na přelomu tisíciletí taková anketa mezi mimoňskými fotbalisty, kde zvítězil Milan Štefán, alias Jogi, a mezi těmi ještě dohrávajícími zmíním třeba Pavla Víta, který to dotáhl do mládežnických českých reprezentací. Jak úspěšný je mimoňský fotbal? Tak úspěch se dá měřit buď výsledkově, nebo tím, kolik máme dětí, a nebo tím, že jsou všichni zdraví a děláme to tady s láskou a máme tady zázemí, jaký máme. Jo, takže já bych začal, ten úspěch je to, že prostě máme děti, které sem rádi chodí na ten fotbal, a to je pro mě důležitý, že je na čem stavět. Pak jsou samozřejmě pro někoho důležitý výsledky, ale zase je to měřitelný v tom měřítku okresních soutěží, kde převážně ty mládežnické družstva naše hrajou. Přitom bychom rádi je posunuli do krajských soutěží. A v těch okresních ty úspěchy jsou. Jo, mladší přípravka hraje pěkný fotbal, vyhrává turnaje. Jo, starší přípravka je momentálně na druhém místě v okresu. Pak tam máme mladší žáky, kteří jsou čtvrtý, hrajou nástavbu, a pak bych se zmínil samozřejmě o těch starších žákách, které Martin Vocásek velice dobře, ty vyhrávají rozdílem třídy. Prostě tato soutěž, co hrajou, je na ně malá, myslím si, že by uspěli i v té krajské soutěži, bohužel tam je to podmíněné více týmama, kterými nemáme, takže tam je jediná možnost to hrát, s někým se spojit, což je v dnešní době velice složité. No a pak máme ještě v okresní soutěži dorost do 19 let, který tu soutěž taky vyhrál, a pak už máme jenom chlapy B, který jsou momentálně na třetím místě, což je taky úspěch, protože tam už zase chodí pomáhat ty kluci z dorostu a už se tak nějak oťukávají pro ten dospělý fotbal. A chlapy Ačko, ty jsou v A třídě na krásném druhém místě, možná budou i první, a to si myslím, že je jako velký úspěch tenhle rok. Příští rok nevíme, co bude, ale tenhle rok bych řekl, že máme na čem stavět. Vy jste na ty dnešní oslavy pozvali spoustu hostů. S kým se tu můžeme potkat? Tak, my jsme nepozvali žádné celebrity, žádné speciální týmy, jako myslím
nějaká ligová mužstva. Zaměřili jsme to spíš na zápasy dětí, takže od rána tu děcka hrají zápasy proti Mladé Boleslavi, České Lípě, Liberci, takže děcka si proti těm vyhlasným týmu zahrají a ten sportovní program bude vrcholit od 15:00 utkáním mimoňských starých gard, takže na hřišti se potkají generace mimoňských hráčů. Představ naše hráče, ty, které máme tady. Vybral jsem tady kluky, kteří vlastně táhli ten mančaft. Nejlepší střelec soutěže Jirka Hřeben, který dal 49 gólů. Další na druhém místě měli 19 gólů, takže je vidět, že Jirka měl střeleckou sezónu. Další je opora Filip Jiránek, náš brankář, který začal chytat loni, ale vypracoval se z něj extra třída okresního přeboru a doufám, že bude i extra třída krajského přeboru. A pak tady mám týmovýho parťáka, zástupce kapitána, je to Pepa Pobuda, který může hrát v útoku, v obraně a na každém postu hraje s radostí a obětavě. Takže tady je máte a můžete si mohli dělat rozhovor. Tak fotbalu se věnuju poměrně krátce, začal jsem hrát fotbal před 2 rokama. Vlastně kluci mi napsali, jestli nechci začít hrát fotbal s nima a docela mě to vzalo. Jaká je tady parta? Jak ti fotbal baví? Parta je výborná, nemůžem si přát lepší. Jaké jsou zápasy, kam všude jezdíte? Tak nejezdíme moc daleko, nejdál jsme jeli třeba do Dolní Poustany, což bylo daleko. Zápasy jsou vždycky dobrý, když se nám teda daří a letos jsme odhráli moc dobrý utkání a myslím si, že kraj se zasloužíme. Filipe, ty jsi brankář, jaké vlastnosti takový dobrý brankář musí mít? Tak určitě by to měl být nějaký ten výskok, aby se dostal tam, kam ten míč letí. Jo. A pak určitě nějaká ta rychlost. Trénuješ často? Právě že ne, byl jsem na intru, že jsem trénoval jenom jednou týdně. A nějak tak jsme to vždycky s trenérem skloubili a šlo to. No. Jaký zápas byl v té letošní sezóně takový ten nejnej pro tebe? Tak určitě ten zápas se Žandovem, kde jsme prohráli na penalty, ale byl to určitě výborný zápas. Kluci hráli výborně, sice nám to nevyšlo, ale super zápas. Jirko, ty jsi nejlepší střelec. Je to o štěstí, anebo je to velký drill, velká dřina? No je to spíš velká dřina, je to hlavně díky týmu, který tady se mnou fakt hraje výborně. Musíme pochválit to. Máš v rodině nějaké fotbalové kořeny? Co tě vůbec k fotbalu přivedlo? Tak fotbalu mě přivedl tatínek, který ho hrál 20 let. Já jsem to teda po něm zdědil, hraju fotbal už 9 let, což je pro mě fakt dobrý a tým je tady fakt taky úžasný. Shodneme se na všem. Máš nějaký fotbalový vzor? Ne. Sám za sebe? Ano. Mimoni trénují taky nejmladší žáci. Jaké je to fotbalové podhoubí? Fotbalové podhoubí je úplně výborné. Zrovna v tuto chvíli hrajou dětská ročník narození 2008 a mladší, takže maximálně 7 let a zrovna tato generace je velmi, velmi vydařená. Znamená to, že je velká členská základna? No tak na mimoňské poměry si myslím, že ano, ale dětí není nikdy dost a kdokoliv by chtěl se zapojit do fotbalu, tak má dveře otevřené a byli bychom velmi rádi, aby další kluci a i holky přišli na fotbalové tréninky. Ano, zmínil jsi i děvčata. Mohou hrát fotbal ve vašem týmu i děvčata? Naprosto bez problému, několik děvčat tu je a prostě dneska už je to běžná věc. Září tady už nějaká taková ta malá hvězdička? Já myslím, že hvězdiček je tady plno, ale zmiňovat je nebudem, aby nespichli a dál na sobě pracovali. Jak probíhají tréninky? Tréninky probíhají pravidelně, povětšinou v každé kategorii 2x týdně a o víkendu zápas. Teď ale nastane asi tak měsíční letní přestávka a v srpnu se rozeběhnou tréninky naplno zase znovu. Jaké jsou podmínky pro přijetí? Podmínky pro přijetí jsou takové, že prostě kluk nebo holka musí přijít a mít kopačky a to je vlastně všechno sportovní oblečení základní. Takže fotbal je na to velmi, velmi přívětivý a nebo přívětivý. Je to jednoduché s ním začít a není potřeba žádné speciální vybavení.